Já jsem stavby vedoucí firmy Navláčil. Dělám pro firmu 5 let. Šel jsem rovnou na stavbu. Říkal jsem si, že mě to baví, protože člověk nemůže dělat věci, co ho nebaví. A proto jsem tady. Důležitý krok je to, aby ten člověk chtěl být stavařem. Aby věděl, že to je to pravé, co v životě hledá. Firma Navláčil je i pro lidi, kteří začnou, aniž nemají praxi, tak si myslím, že jim to ta firma umožní. Postupem času těch lidí je míň a je to škoda, protože teďka je dobrá příležitost toho, že chlapi, co jsou před důchodem, tím mladým, kteří ještě neví, co je stavba, dají školu, protože učit se od nuly je vždycky problém. Ale když můžete přeskočit nějaké ty roky zkušeností toho, kdo je vedle vás, tak je to nezaplacené. Jedna věc, proč jsem šel jako do firmy Navláčil, je to, že ty lidi, s kterými děláte, znáte. A tady vlastně znáte i vedení. A už jsem procestoval celou Českou republiku i částečně Slovensko a já už jsem cestovat nechtěl. Víc nacestujete, než jste doma a rodina je o tom být s ní, a ne být někde na cestách. Dostat se na pozici stavby vedoucího si myslím, že už je čest. Jsou doktoři, jsou stavaři. A my jsme stavby vedoucí.